Čau, čau, čau lidi. Po dlouhé době jsem tu s tipama a trikama, s takovými krátkými, které vám v některém ohledu ulehčí hraní. V první řadě si řekneme něco o tom, když se vám srazí vlaky. Co byste mohli udělat, protože vy nevíte, které vlaky se vám srazily. Já si to pustím, aby se srazily. Tak, udělalo to bum. A co můžete teď udělat? Protože nevíte, co a jak, tak je nejrychlejší způsob kliknout na depo a dáte klonovat vlak. Klonovat vlak a když zmačknete CTRL, tak klidně se ten vlak skopíruje i se všema příkazama. Další CTRL zmáčknout, kliknout na ten druhý vlak a máte sice pátý a šestý vlak, ale máte ho s těma příkazama, které tam měl. Ten původní vlak. No a až tady ty zmiznou, tak tyhle ty můžete potom pustit, nebo je můžete pustit v podstatě hned. Druhý trik se týká tady kopce. Je lepší postavit trať přes kopec, bude to rychlejší, anebo okolo kopce, to bude rychlejší. To je dilema, které jsem celkem řešila a zkoušela jsem si to a teď vám řeknu výsledek, že okolo kopce je to rychlejší, i když se zdá, že je to delší trasa. Tak tady si dáme, takže pustíme hru. A tady ty vlaky, ty dva pustím, oba najednou, které tady mám nachystané a podívejte, co se bude dít. Oba jedou najednou. Když tady ten rozkliknu a ten rozkliknu, ten jede momentálně 30 a ten jede pořád 112, teda plnou rychlosti. A i když tady ten vyjel trochu později, ten vlak číslo 2, tak přesto je tam rychlejc. Teď naloží uhlí a pojedou zpátky. Jsou skoro zároveň. Vidíte, že tady tomu vlaku do toho kopce se hodně zpomaluje rychlost, takže se s tím uhlím do toho kopce vyloženě trápí a tady ten je tady o pořádný kus dřív. A vy máte rychlejší výdělek. A tady ten je tady teprv na kopci v podstatě, když tady ten už má vyloženo a vy máte zaplaceno. Můžete tady udělat i tunel například, že jo, ale tady ta trasa, když asi vezmu kolej, tady ta trasa od zastávky k zastávce je přesně 44 políček. A když já si vezmu tady tu trasu, to je 16, plus 11 je 27, plus 6 je 33, plus 11 je 44. Ta trasa je úplně stejná. A teď opravdu záleží čistě jenom na tom převýšení a na tom, jak se ten vlak škrábí do toho kopce. Tak je dobré, třeba když máte někde hodně kopcovitou, hodně kopcovitý terén, tak je dobré tady dělat takové posvahu radši ve stejné výšce. Pokud není někde vyhnutí a je to třeba Japonsko, mapa Japonska je taková hodně členitá například. Takže je lepší to prostě dělat takovýmhle způsobem. Představte si, že máte například uhelný důl, který vydělává málo. Tady ten má jenom 72 tun uhlí, to není žádná sláva. A tady ten má hodně, 360. Vozí to do elektrárny samozřejmě všechno. Nemáme tady žádné uhlí, nic. Hodně lidí se teda ptá, nebo říká si, proč tam nedat dlouhý vlaky, když tady má jenom 72 tun uhlí. Dám tam dlouhý vlaky a on mi brzy bude vydělávat peníze. Jenomže to je omyl.
Ta originální hra totiž v tomhletom případě ten důl brzo zavře, pokud tam není velký pohyb vlaku. Pokud tam pořád stojí nějaký vlak, tak ten důl brzo bude zavřený. Tady u takových dolů, u těch prvotních průmyslů je lepší, když tam budou jezdit dva krátké vlaky, než jeden dlouhý. Teď tam máme vlastně v každém depu jeden vlak. A když je oba pustíme, tak uvidíme, za jak dlouho oni se naloží, protože tady ten uhelný důl má momentálně 81 tun uhlí a tady ten má 320. No. A tady ten má pořád 37%, 39, 40. A tady ten už plně naložený dávno metali pryč do elektrárny s tím uhlím. A tady ten tady bude stát ještě hodně dlouho a vlastně bude prodělávat. Když já to teď zrychlím, než tady ten vlak dosáhne 100%, a právě teď si vydělal nějaké peníze. Tak teď si právě vydělal. My se podíváme, kolik. Tak má letošní zisk 4000, máme říjen, 4317 liber. A tady ten má zisk 54814 liber. A to je dost velký rozdíl. Tak, teď jsme to mockrát zopakovali a ty vlaky jezdily sem a tam. A 297 tun uhlí. A tady ta stanice má hodnocení jaké? 73%. A kolik má uhlí? 72 tun. Pořád má těch 72 tun vlastně úplně stejně, ale má velice dobré hodnocení a zdá se, že to půjde nahoru ještě, to hodnocení, protože tam je prostě víc vlaku a produkce toho uhlí se bude navyšovat. Takže užitečnější je, když tady máte vlastně málo uhlí, mít dva krátké vlaky, než mít jeden dlouhý. Je to ekonomičtější, do budoucna realističtější, ten důl se vám nezavře. Poslední takový trik máme tady, v tomhletom případě, kde se z uhelného dolu vozí uhlí do elektrárny. A kousek dál je železnorudný důl, kde se vozí do ocelárny taky materiál. Ale máte to takhle z kousek od sebe. Pokud máte teda univerzální vagony, máte takovou sadu, kde je ten vagon refitovatelný na cokoliv, nebo přestavitelný, bych řekla, tak by byla hloupost, kdybyste tady posílali jeden vlak s uhlím do elektrárny a prázdný zase zpátky. A tady ten železnorudný důl by vozil, teda ten vlak by vozil do ocelárny ocel, teda železnou rudu, a zase by jel zpátky prázdný. Je to vlastně, bych řekla, hodně neekonomické. Vy můžete udělat jednu takovou věc, kterou občas využívám, pokud teda se mi vygeneruje dobrá mapa. A
provozy, ty firmy, nebo ty továrny, jak chcete, jsou takhle blízko u sebe. Takže takhle, jak vidíte, tady postavím depa. Tady to smažu. Tady si dám nějaký vlak, který bude napřed vozit teda tu železnou rudu. Železná ruda. Je důležité, aby ten vlak tady měl napsáno, že lze přestavět. Kapacita lze přestavět. Musíte mít takový set vlaku, který to umožňuje. Takže já jenom pro ukázku si teda vezmu hned ten první. Koupím si ho. A tady je nějaký ten univerzální vagón. A zase tady mám lze přestavět. Tak si tady k tomu přidám pár vagónů. Aby je to prostě jenom na ukázku zkrátka. Tak, teď tady dám, pojedeš sem, tady do toho depa, potom tady na tu zastávku sem a zase zpátky do depa. Jak mu teda teď dáme příkazy? Když tady máme depo, to je tady to depo, tak musíme dát přestavět a dát na co? V tomhletom případě to teda bude na uhlí. No a tady se zase přestaví zpátky na železnou rudu. Tak můžeme si to vyzkoušet. Naloží, tady vyloží, vidíte to? Vyloží, on se předělá na uhlí. Naloží uhlí a jede tady na tu zastávku, kde ho vyloží a jede dál. A pokračuje v kolečku. Tak, kolik vydělal? Zatím 2000 liber. To je za vlastně jenom za tu jednu otočku. Za tu jednu jedinou otočku. Takže to je, nevím, kolik je to korun. Počkejte, já se kouknu, kolik je to korun. Liber, kde je česká koruna? Tak. A je to 83 tisíc, jo. To ještě tady nedojel, takže teď zase viděla nějaký ty prašulky. Tak a už má 135. No, takže tady to je takový dobrý trik, který občas využívám a říkám, pokud se vám vygeneruje takovýmhle způsobem šikovným nějaká mapa, tak je to moc fajn. Někdy tady může být samozřejmě les, a tady pila nebo něco podobného a můžete takhle hned ze začátku jedním vlakem vydělat obrovskou spoustu peněz. Takže to byly pro dnešek tipy a triky. Tak se mějte dobře. Čau, čau, čau.